Takže zdravím všechny u mýho prvního videa a dneska, jako první video, jsem se rozhodl, že si zahrajeme Poppy Playtime Chapter 3. Kdybyste náhodou neznali Poppy Playtime, což se fakt hodně divím, kdybyste to neznali, tak je to o tom, že jsme pracovník, který přišel hledat svoje staré zaměstnance, no a prozkoumáváme takovou celou továrnu velkou náhračky. No a právě před tady těm musíme utíkat. Tak. Já doufám, že nic není nahlas. Tak, a teď musíme prostě zdrát. Find a way out. Tak, jdem pryč teda. Tak, a mě to strašně řve, takže já se omlouvám, asi to musím stlumit. Music, na míň, main volume, tak. Tak, dobrý. Ať jsem slyšet i já. Jinak mikrofon používám